V rámci 40. kola první hokejové ligy porazila Horácká Slavia na svém ledě Vysoko Havířov 7-3. Jedním ze střelců dnešního utkání byl také David Ostřížek, dnešní host z Komety Brno. Davide, poprosím tě o tvůj pohled na to utkání. Tak my jsme dobře začali, první 10minutovka se nám povedlo si vytvořit spoustu šancí a hnedka jsme se dostali do vedení, což pak jako nám hodně pomohlo do vývoje celého utkání. No, pak jsme trošku přestali hrát, pustili jsme do pár šancí, nechali jsme se dotáhnout, ale naštěstí jsme v té druhé třetině zase dostávali soupeře pod tlak. Sice měli nějaké šance, ale nebylo to jako nic extra. No, takže si myslím, že jsme dneska dobře pohlídali a že jsme dobře přistoupili k tomu utkání a všichni odváděli svoji práci tak, jak by měli. Havířov je šestý tým tabulky, možná od něho bylo v očekávání trošku víc, než dneska tady předvedl, souhlasíš s tím? Tak oni hrajou takový libivý hokej, no. Přijde mi, že chcou hrát zbytečně až do prázdné brány, jo. Někde dávají jako zbytečné nahrávky, mi přišlo. A jinak jako, já si myslím, že nebýt těch našich rychlých gólů, tak by to utkání vypadalo úplně jinak, protože je to nepříjemný soupeř, jo. Chodí napadat rychle a taky se umí vytvořit tlak. Takže já si myslím, že fakt jako nebýt těch rychlých gólů, tak by to vypadalo úplně jinak. Takže psychická výhoda vám určitě pomohla ty rychlé góly k tomu, že ten zápas potom nabral celkem jednoznačný průběh. No, přesně tak. Jako. A ty jsi střelil dneska jednu branku, i když se spoluhráči vlastně netrénuješ, trénuješ v Brně, hraješ v Brně. Jak vám to sedlo dneska ten zápas i tobě osobně vlastně? Jo, tak já jsem dneska trošku tahal nohy, my jsme měli ráno jako ostřejší trénink relativně a hlavně s tím, kolik toho hraju v Kometě, tak jsem nebyl úplně v optimálním zápasovém vytížení, takže jsem si tady sám jako, když se mě trenér ptal, jestli chci, tak jsem řekl sám, že klidně pojedu, že si potřebuju zahrát a jsem rád, že jsem přijel. Tohle to vždycky pomůže jak psychicky, jak fyzicky, protože se člověk dostane zpátky zase do nějakého zápasového tempa. A dneska jsme dali 3 góly v přeslovek, v podstatě vlastně s lineou, se kterou jsem ani nehrál. A Kralda potom dal zase s druhou lineou gól, takže dneska jsme měli takového peška na sebe s tou třetí lineou, že se nám nepodařilo dát nic spolu, ale nějaké šance se tam vytvořily, škoda, se neproměnilo. No. Tak jo, děkuju a gratuluju jak brance, tak vítězství. Ať se daří. Děkuju. Druhým hráčem, kterého jsme si pozvali k hodnocení zápasu s Havířovem, je mladý útočník Petr Mrázek. Petře, i tebe poprosím nejdřív o krátký pohled na dnešní utkání. Tak já si myslím, že jsme měli utkání pod kontrolou od začátku. Z začátku jsme dali vlastně 2 rychlé góly a pro ně už bylo těžké se dostat do zápasu. Ale pak jsme tam udělali individuální chyby a z toho vlastně snížili, ale myslím si, že jsme tam měli celý zápas pod kontrolou. Vám výborně funguje spolupráce s Adamem Raškou, jste na sebe zvyklí, takže potom na ledě je to hodně vidět. Jo, tak my spolu vlastně hrajeme už z Brna, vlastně z juniorky, nevím, 3-4 roky, tak asi je to znát trošku, no, i když někdy máme nějaký chvilky, které jako nejsou pěkný, ale rozumíme si, no, na ledě, víme o sobě asi víc, jak s kýmkoliv jiným. Jednu z těch lepších chvílek jste předvedli v minulým utkání, byla z toho branka. Dneska si tam měl taky krásnou přihrávku. Můžeš bys popsat třeba tu situaci z dnešního utkání? Tak tam jsem to dostal dolů vlastně od zdráhyče a rozmýšlel jsem se, jestli mu to vrátit zpátky na volej, ale Ostřiž tam výborně sjel, tak jsem tam zkusil a zaplať pánbo to prošlo. Ty jsi mladý hráč, potřebuješ hodně hrát, jsi spokojený s tím vytěžováním tady v Třebíči, protože myslím si, že zrovna na vaší léně je vidět, že rostete zápas od zápasu, že ten výkon je po každý o něco lepší. Jo, je to paráda, když můžeme hrát vlastně tady v mužích v první lize, nevím, 15 minut za zápas, tak je to pro nás určitě jako strašně dobrý a je vidět, že získáváme zkušenosti a potom to jde poznat. Děkuju a gratuluju k vítězství. Díky. Tolik hodnocení zápasu s Havířovem od hráčů Davida Ostřížka a Petra Mrázka. Ještě mi dovolte pozvánku na další domácí utkání, které bude na zimním stadionu města Třebíče Mannhuml Aréně sehráno v sobotu 10. ledna. Soupeřem hokejistů Horácké Slavie Třebíč bude tým Jestřábí Prostějov.
Také na toto utkání vás samozřejmě srdečně zveme.